Krásný dobrý večer. Vítejte, milí televizní diváci, u Afér. No a vy, milí diváci ve studiu, vítejte také. Na dnešní aféry se opravdu těším. Budeme řešit vztah dvou zamilovaných lidí. Jí je 25 let, jemu 50. Věkový rozdíl 25 roků. No a o tom já něco vím. Dozvíte se víc, když budete sledovat dnešní aféry. Jmenuji se Tamara, je mi 25 let a pracuji v knihovně. Naši se rozvedli, když jsem byla malá a vyrostala jsem jen s tátou. Tamara měla hezké dětství. I když se rodiče rozvedli, mají stále přátelský vztah. Díky tátovi jsem se pohybovala v mužské společnosti. A světe div se, nevyrostl ze mě žádný babochlap. Naopak, tátovi kamarádi mě naučili, jak se mám chovat a jak mám chlapa zaujmout. Tamara se daleko lépe cítila mezi staršími muži. Spolužáci ve stavnici mi nic neříkali. Oni se baví jenom o telefonech, o počítačových hrách a to mě nebaví. Všem bylo jasné, že si Tamara jednou najde staršího partnera. Všichni muži v mém životě byli starší. Jenže ten poslední mě tak malinko zkomplikoval život. Prvním hostem v dnešních aférách je Tamara. Dobrý večer. Tamaro, tady k nám do afér chodí většinou lidé, kteří jsou trošku frustrovaní, nešťastní ze vztahu, takový prostě úplně jiní než vy. Vy záříte, jste krásná. Proč jste tady vlastně přišla? Děkuju. Já jsem moc vlastně šťastná, jsem zamilovaná. Aha. Jenže tam je vlastně ten háček v tom. Je tam nějaký mráček na tom? Je tam problém, docela velký. A jaký ten problém je? Je to problém, že vás ten, do kterého jste zamilovaná, nechce, nebo má jinou přítelkyni, nebo co se děje? Ne, tam je to vlastně o něčem jiném. My jsme spolu, tatínek to teda neví. Nevěděl takhle, on to nevěděl nějakou dobu. Jako váš tatínek? Můj tatínek. Mm-hmm. A nejhorší je to, že to je jeho nejlepší přítel. A tam je ten mrak? Tam je ten problém. Kolik je vašemu tatínkovi let? Tatínkovi 50. A vašemu příteli? Vlastně taky. Taky 50. Tatínek to asi těžce nese. Hodně těžce. Hodně těžce. Je z toho úplně nešťastný. Mm-hmm. Měla jste před tímto partnerem nějaké jiné partnery ještě? Měla jsem. Já jsem byla zamilovaná vlastně poprvé v 17 letech. Mm-hmm. Chodila jsem často do čajovny. Mm-hmm. A tam jsem vlastně seznámila s majitelem čajovny. Mm-hmm. A ten byl vlastně taky starší než jsem já, ale jemu bylo v té době 30, myslím, a byla jsem s ním vlastně hrozně spokojená. Aha, takže vždycky jste inklinovala k tomu, k těm starším partnerům. Je to tak, že můj táta vždycky měl vlastně ty starší kamarády, kteří chodili k nám domů. Aha. Že maminka s náma není, oni se rozvedli, když jsem byla malinká. Tak počkejte, takže vy žijete s tatínkem? Já žiju s tatínkem. Vaši rodiče se rozvedli a vy jste vyrůstala jako s tatínkem a on vás vychovával a maminka si vás brávala jenom občas, teda rozumím tomu správně? Maminka se odstěhovala, taky si našla staršího chlapa, než je táta. Že maminka je spokojená, vídáme se, voláme si, ale bohužel ne tak často. S tatínkem jsem šťastná, zůstala jsem s ním, protože jsem to chtěla já. Takže vy jste vlastně vyrůstala jako v takové pánské společnosti. Za tatínkem chodili kamarádi. Spousta starších lidí. A pak se jednou stalo, že přeskočila jiskra mezi jedním kamarádem a vámi. Líbil se mi, ale on byl starší a tak na mě vždycky koukal jako na dítě. Aha. A pak zjistil, že už jsem dospělá žena. A nevím, jak se to stalo, ale jsem vlastně strašně šťastná. Mm. Plánujete se svým současným partnerem budoucnost? Já myslím, že ano. Jo. A on taky? Není to pro něho jenom takové nějaké jakože povyražení si s krásnou mladou holkou? Já si myslím, že ne. My se milujeme. Jo, plánujete i třeba společné bydlení? Chtěli bychom, určitě. Víte něco o minulosti vašeho současného partnera? Byl ženatý, má děti? Nemá děti, ženatý taky nebyl. Nebyl? Ne. Nebo vám to zatlouká?
Já si myslím, že ne. Ne, prostě víte o sobě všechno, nebo vy víme. O něm víte všechno. Já jsem s ním vlastně hrozně šťastná, spokojená, ale ten vlastně problém v tom je ten, že tatínek nás načapal na chatě, když jsme byli vlastně v posteli. Mm-hmm. A to je ten problém. Mm-hmm. A od té doby jako je to... Nemluví, on se mnou vůbec nemluví. Tatínek s váma vůbec nemluví, přestože u něho bydlíte? Ne. Máme tichou domácnost. Aha, jak dlouho to už trvá? Trvá to už další vlastně od té doby, co se dozvěděl, že jsme spolu. Mm-hmm. On to nevěděl. Jasně. A jak dlouho jste spolu s tím současným partnerem? Tak bajvoko asi 2 roky. Jmenuje se Jiří, že? Jiří. Když si jsem dobře informuji. Si ho samozřejmě pozveme taky. Pozveme si i vašeho tatínka, ať si to tady pěkně vyříkáte. Říkáte, že váš otec s váma nemluví. Dal vám jasně najevo, že se mu to nelíbí, že žijete teďka s jeho kamarádem, nebo se prostě urazil, že vás načapal na chatě s někým starším. Bavili jste se o tom? Moc nebavili. Táta se nechce s náma bavit. Mm-hmm. Táta je teďkom takový, že vlastně uzavřený do sebe, vůbec s náma nemluví, nemá zájem. Mm-hmm. Je naštvaný, když vlastně já bych si s ním chtěla promluvit, tak on vždycky odejde nebo mlčí. Ani s tím vaším jako partnerem, respektive se svým bývalým přítelem, se taky nebaví váš otec? Ne, vůbec nechce. Je hodně naštvaný. Vůbec. A ani vám neřekl, jako, co si přeje, abyste se rozešli? Nebo víte, co by si přál, abyste se rozešli, abyste se nestýkali? No, táta by byl šťastný vlastně, kdybych si našla někoho mladšího. Aha. No, ale jako do vztahu třetí by neměl zasahovat, i když je to otec, že jo? Jako, snažila jste se mu to nějak vysvětlit, že i vztah s velkým věkovým rozdílem může fungovat. Vím, o čem mluvím. Snažila, jelikož jsem měla vlastně toho majitele čajovny, ten byl mladší, protože táta mi vždycky říkal, že můžu mít někoho maximálně o 15 let staršího, mm-hmm. ne víc. Mm-hmm. Tak jsem se snažila. Mm-hmm. Takže ten první byl v pořádku, ten další byl vlastně, jsem ho potkala v autoškole, mm-hmm. když jsem si dělala řidičák. Tak tam jsem a taky zamilovala. To byl starší? To byl taky starší muž. A tihleti vaši bývalí partneři vašemu tatínkovi nevadili? Tyhle ty ne. Protože byli jenom o 15 let starší, anebo tím, že nebyli jeho známí, nebyli jeho kamarádi? Oni mu nevadili, protože byli mladší. Aha. Což tenhle ten je vlastně nejstarší. Jasně, a ten mu vadí. A ještě k tomu jeho nejlepší kamarád. Ještě k tomu. Jste říkala, že s maminkou jste taky ve spojení, ale ne tak často. Maminka ví o těchto těch problémech, nebo o tom, že teďka máte partnera o 25 let staršího? Maminka ví všechno. Maminka má vlastně taky staršího chlapa. Mhm. Taky se odstěhovala, když jsem byla malá. Jak se rozvedli, tak vlastně taky odešla od tatínka. A mamince to funguje s tím starším? Je spokojená. Je spokojená. Takže vlastně ona vám asi fandí. Nebo... Jo? A zná vašeho partnera tady toho? Zná ho. Zná. Viděla ho, už se spolu setkali. Je to tak. A jí to nevadí? Ne, vůbec. Samozřejmě my se budeme snažit vám nějak poradit. Nicméně nebylo by řešením se odstěhovat od tatínka, udělat tak, jakože trošku prásknout dveřma, udělat se sama pro sebe. Třeba ten často vyléčí a tatínek začne, vezme rozum do hrsti a začne s váma komunikovat sám od sebe, když u něho nebudete bydlet. No jako já popravdě vůbec nevím. Zatím jsem nad tím neuvažovala, ale možná, že to bude lepší. No a bavili jste se o tom se svým partnerem, jak tuto situaci bavili. Řešit? Protože samozřejmě on přišel o kamaráda, vy přicházíte o tatínka, přicházíte vlastně o ty nejbližší. Je to těžký, že já miluju tátu, ale miluju Jiřího. No. Vy teďka asi trošku suplujete i maminku v té domácnosti u tatínka, nebo tatínek má nějakou přítelkyni? Nemá. Nemá. Žádnou vážnou známost, nikdo k vám nedochází? Nechce. Nechce, nemá zájem. To je zvláštní. Je to divný. V 50 letech, no. To by ještě mohlo. Já jsem mu říkala, jenže on mě neposlouchá. A vy jste nikdy nezažila, když jste vyrůstala s tatínkem, že k němu nějaká paní nebo slečna docházela, nebo že měl nějaký vztah? On se prostě tak trošku vám obětoval? Dá se to já tak si říct? Myslím, že ano. Jaký máte vztah k tatínkovi nebo s tatínkem? Já nevím, já bych řekla, že vztah máme hezký. Mm-hmm. Nebo měli jsme hezký, byla jsem spokojená, já tatínka miluju. Mm-hmm. On je úplně ten nejlepší na světě. No a teď ale milujete i Jiřího. Mm-hmm. Kdo to vyhraje mezi těma dvěma? Já se nechci hádat. Já chci hádat. Oba dva. Chcete, aby se s tím tatínek smířil? Chtěla bych.
moc. Možná tatínkovi tady dokážeme, že ta vaše láska je opravdová a velká a snad to pochopí. Doufám, že to půjde. My si ho za chvilku pozveme do studia. Přijde Pavel. Jmenuji se Pavel, Tamara je moje dcera. Všechna zásadní rozhodnutí, která Tamara měla, jsem respektoval a bral. Ale tohle je na mě moc. Otec Tamary Pavel má velký problém s jejím současným přítelem a je ve svém postoji neústupný. Tamara vždycky měla svobodu a volnost, ale teď si říkám, jestli to nebyla chyba. Pavel s Tamarou přerušil v poslední době veškerý kontakt. Důvod? Její přítel. Dokud s ním bude, má u mě útru. Je mi to líto, chybí mi, ale jsou věci, přes který vlak prostě nejede. Mým druhým hostem je pan Pavel. Dobrý večer. Dobrý večer. Je tady vaše dcera Tamara. Vy asi tušíte, proč jsme tady. Tamara by chtěla vyřešit ten váš vztah, nevztah, protože prý s Tamarou nemluvíte, jste na ní naštvaný. Jako no, hlavně není ani divu, jako proč, jako, že jo, tak mě se zapřela, neměla ani takovou tu odvahu, aby za mnou přišla a řekla mi, co a jak, a já jsem se musel přesvědčit na vlastní oči to, co jsem potom de facto viděl, že jo. Vy jste je načapal na chatě. Já jsem je právě načapal, no, na tom to bylo nejhorší, že ani Jirka, ani Tamara prostě za mnou nepřišli, řekli, jo, tati, ale máme prostě tady vztah, jo, my jsme se do sebe zamilovali a prostě takhle to je, jo. A nejlepší na tom je, když člověk je načepe právě při té akci, a ještě prostě mě z té chaty vyhodila, jo, tati, vypadni, a já byl úplně z toho, Chcete tím, se nedá ani popsat normálně. Chcete tím říct, že kdyby za váma Tamara přišla s Jiřím, pozvali vás na kafe nebo na víno a řekli vám, že jsou do sebe zamilovaní, že spolu žijou, že byste to takhle jako nezahodil ten vztah se svojí dcerou? Takhle, kdyby Tamara za mnou přišla s tím, že se za sebe jako zamilovali a tak dále, já bych se s Tamarkou třeba ovšem popovídal, řekl bych jí klady i zápory, jo, co jí může čekat a zase naopak a tohle to všechno. Tak jí to řekněte tady. Já si to nemyslím, ale... Jedná se hlavně o to, že prostě je fakta, že to Jirku znám mraky let, jo. Ano. Považoval jsem ho za slušného, perfektního kamaráda. A už ho nepovažujete za slušného? Já si myslím, že kamarádi by si měli říkat upřímnou pravdu a ne něco zatajovat před tím druhým. Já vás chápu. To si myslím aspoň já. Já vás chápu, ale... Dokážete si představit, když vlastně fakt doopravdy, když jsem vyšel do té chaty, já jsem v tu chvíli myslel, že Jirka znásilňuje normálně moji dceru. V tu chvíli, že já jsem o ničem neviděl. Jo, prostě kamarád chodil ke mně vlastně na návštěvu, Tamara byla tam s náma, že jo, a byla i tou součástí toho našeho rozhovoru. A teď já přijdu do té chaty, teď tam vidím toho Jirku, jak se tam po ní proměnutím válí a tohle to. A ve finále, jaký nech mě? Jediný, co si dokázala říct, tati, odejdi. No a co jsem tě měla jako říct? Jako, to říkáš ty mě, co jsi měla jako údajně ty mě říct? No víte co, takové to, tati, je to jinak, než to vypadá, to by asi stejně jako nemělo smysl. No asi by byly, to asi ne. To by nebyly nahý, že jo? No přesně, to si myslím, že to je takové kliše. Dobře. Ale rozumíte, ten pocit, když já prostě, chápu. Já nevím, to kamaráda vidí, tak ten fakt, ten první pocit bylo fakt, že mi jako zásilňuje tu moji holčičku. No ale tak zase víte, sám jste říkal, že jste si vždycky myslel o Jirkovi, že je slušný chlap, takže to, že by byl nějaký jako... Dobře, před tou chatou byl stoleček a na tom stolečku byla flaška kořálky. Takže mohl být třeba nějaký problém třeba v tom, že si mohli dát nějaký otavu panáka, jako se říká, když holka má třeba něco upito, tak je pak třeba povolnější a tohle. To samé se mohlo stát u mý dcery. Tak jsem to bral já. No to nemohlo. Tati, a jsem tu flašku tam musel dopít já, protože jsem byl totálně z toho na prášku. Pane Pavle, chci se zeptat, žádné nějaké jakože signály jste neviděl na svý dceři, že třeba se víc baví s tím vaším kamarádem, nebo že jsou si k sobě blízko? Nepozoroval jste něco předtím, než jste je načapal na té chatě, abyste si třeba vydedukoval, že se tam něco rodí, že se tam něco děje mezi nima? Já vám to řeknu takhle. Jelikož na té Mirka chodil k nám teda často. A jak jsem uvedl... Mirka, no právě. A právě jak jsem uvedl na začátku, tak Tamara byla vlastně součástí. My jsme jezdívali třeba i na výlety a tak dále společně jako parta. Tamarku jsme brali s sebou. Takže mě by v životě nenapadlo, že vlastně Jirka Tamarku znáš, když byla malinká, jo, když jsem tam jezdíval s kočárkem. Ale vyrostla mu do krásy, no tak jako víte co, lásce asi nejde poručit. Můžu se zeptat, vy prý nemáte žádnou partnerku? Partnerku to já žádnou nemám, protože jsem momentálně ani žádnou nehledal. Pro mě hlavní prioritou bylo to,
krásně, slušně vychovat svou dceru, nemotat dceři hlavu nějakými cizími vztahy, protože skrz třeba zase jiného kamaráda mám ponaučení v tom, že mi třeba kamarád říkal, že má taky dceru v péči. Jeden vztah nevyšel, trval třeba půl roku a ta jeho dcera prostě byla tak zmatená a toho já jsem se chtěl prostě vyvarovat. Takže prostě neberu sebe jako nějakou oběť, já jsem to udělal vlastně Tamary, aby prostě i k něčemu vlastně do toho života prostě nějak připravil. Myslím si, že jsem to udělal dobře až na tu letu chvilku s tím Mrkou, protože to by mi v životě napadlo, že se spustí, já nevím, s mým nejlepším kamarádem a hlavně ten věkový rozdíl. My jsme měli prostě nějaký určitý pravidla. Já jsem viděl při těch rozhovorech, že prostě se jí začínají líbit starší kluci. Tak já jsem za Tamarkou přišel, říkám, ale Tami, já vím třeba, že ty kluci starší, já vím, jsou rozumnější, vyspělejší a tak dále. Uděláme si takovou tu hranici 15 let. Jo, protože vím, že ty kluci, já vím, v tom věku Tamarin, věku, jo, že prostě to jsou spíš taky kluci, kteří si chtějí ještě prostě užívat, zneužít a opustit. Tati, tak jak to je? Poslouchej mě. Vlastně ty za to můžeš. Chápeš to? Já za to můžu, že jsi šla s Jirkou do postele? Ne. Ty za to můžeš, jelikož vlastně od malinka jsem vyrůstala v tom, že tam ty chlapy byly. Dobře, takže kdybych já tam měl kamarádky, tak budeš chrápat s mojí kamarádkou? To jsem neřekla. Takhle jsme to tyko řekla. Já jsem je znala. Díky tomu, že já jsem tam zval svý kamarády, jo, tak jsi nabrnkla toho mýho kamaráda Jirku. Prostě zašli jsme, kdyby tam měl kamarádky, tak se bebe lesba. To mi snad ani neříkej. Říkáš nesmysl. Mně se líbí starší chlapy, chápeš? Protože to tam prostě, oni domů, vlastně chodili domů. Já jsem je viděla každý den. No prostě stalo se, já si nemyslím, že to je nějaká zásadní. Hlavně pro mě největší rána byla ta, že ani jeden z nich neměl odvahu za mnou přijít. My jsme ti to chtěli říct. Kdy? Že za rok, za dva, za tři. Ne, my jsme ti to chtěli načepal, říct. Tak to doteďka ještě nevím. Já jsem nevěděla jak. Dělali jste celou dobu, jsem jako na blbce. To jsme nechtěli, A jak se tomu jinak říká? Ale víte co, oni asi nevzali tolik odvahy, protože asi tušili, jak se k tomu postavíte. Mě by zajímalo, Pavle. Možná by to bylo jednodušší, kdyby mi to řekli hned. Ano, je to chyba. Už by jsme třeba tady ani nemuseli být. To bys nepochopil. Asi to je chyba. Vám teda vyloženě vadí to, že jste načapal svého nejlepšího kamaráda se svojí dcerou. Kdyby vám to řekli předem, že spolu mají nějaký jakože vztah, tak byste to jako přešel i ten věkový rozdíl. Tak, já si myslím, že všechno se dá řešit. Ano. Kdyby Tamara za mnou přišla a řekla mi, ale tati, já mám nějaký problém. Každý problém, když ta Marka měla, nebo ale ona měla problémy v práci. Ona je zamilovaná. Snažili jsme to společně taky řešit, protože jsme byli vlastně spolu. Kdyby ta Marka tenkrát za mnou přišla a řekla, tati, mám problém, mě se hrozně líbí Jirka. Jo. A abych jí třeba řekl, tak Jirka je třeba správný, ale to třeba není láska, jste třeba kamarádi, jo? Cítíš to k němu jako kamarádství nějaký, ale ne jako láska. Já ho miluju. Dobře, kdyby mi řekla, já ho miluju. Pak bych si zavolal Jirku a říkal bych, hele Jirko, teď mi tady ta Marka říkala, že se do tebe zaláskovala. Já vím, že to je blbost, že jo, ale není tak ti to říkám, jo. Teď říkám, co bych jako řekl tomu Jirkovi, jo. A Jirka řekl, no tak koukal jsem na ní, no tak tam něco asi proběhlo, protože já se tím to samý. Jo, a už by tam byl nějaký ten náznak. Já bych třeba zkamenil, ale prostě slyšel bych to naraz. A ne, že je na čapu, já vím, posteli. No ano, byla to prostě situace. Chyba. Tak jako teď už se to asi nedá jako vrátit ten čas. Jako už se je načapal, byla to chyba. Teď mě Dobře, ale ani jeden nepřišel za mnou. Ani jeden nepřišli za mnou a neřekli, hele, promiň, sorry. Měli jsme ti to jako říct. My jsme chtěli, no, že ale možná proto jsme tady dneska v aférách, protože tohle to by vám asi tady oni dva chtěli říct. Mě by ještě, Pavle, zajímalo, když nemáte partnerku, dovedete si představit, když teďka třeba Tamara se vdá, dejme tomu za Jirku, vyletí z vašeho hnízda, budete sám, dovedete si představit, že si začnete něco s podobně starou nebo respektive mladou partnerkou, jako je vaše dcera? Šel byste do takového vztahu? Takhle, já budu upřímnej. Neříkám, že se mi třeba mladé holky nelíbí, to bych jako lhal. Samozřejmě, že se mi líbí, když vidím jako pěknou holku, tak se otočím za ní. Ale vím, že prostě na jednu stránku si říkám, že si vezmu mladou holku a já ve svém věku třeba, nevím, kdyby tam rozdíl byl 25 let, tak si říkám, až mi bude 70, jo, co ta ženská se mnou bude dělat?
Nebojte, ona si poradí. To záleží na ní. Ale řekni minimálně. Ne, já si myslím, že a když ne. Když už nebudu moc, tak si budeme od muset najít někoho jiného, protože já už tu ženskou asi v tom svém věku třeba asi neukážu uspokojovat. Nebo to nemůžeš vědět. To jako takhle bych jako ke vztahu nepřistupovala. Nevíte, co bude za 20 let, nevíte, co bude za 10 let, ale mě zajímá, jestli vůbec jako si dovedete představit takový vztah s mladou holkou. Jako neříkám, že by to třeba nebylo hezký, ale byla by to jenom chvilka. Jo, než bych se třeba vyřádil, vybouřil a prostě, já nevím, pořád bych to bral jako, že to je mladý kuře. A myslíte si, že Jirka k tomu přistupuje podobně, že teda jako Tamaru bere jako takový, jako zpestření svého života kolem padesátky? Já jsem teda u Jirky teda nezažil, že by měl takovou mladou, jako takovou moji dceru, nějakou sečnu nebo paní nebo tohle, ale z mýho pohledu si myslím, že si chce jenom užít. Mm-hmm. Až ho přestane ta Marka prostě bavit, tak ji odkopne. Ne. Co když přijde, to není to tak? Přijde mi do tomu pak s pláčem a už bude pozdě. Jste víc naštvaný na Tamaru nebo na svého kamaráda Jirku? Abych byl usměnej, tak na kamaráda Jirku, protože vím, že ta Marka je teďkon mimo. Vyblázněná, prostě nevidí. Zamilovaná. Nejsem mimo, jsem a zamilovaná. Jirka už by ve svém věku mohl mít nějaký rozum a pochopit spoustu věcí. Dobře, zeptáme se na to Jirky, protože jinou šanci nemáme. Uvidíme, teď jestli Jirka stejně zamilovaný. To ti ukáže život. Ano. Tati, ale dokud to nevyzkouší, tak to nebude vědět. Pak nebylo pozdě, že jo? Ty potřebuješ tu ženskou prostě najít, chápeš? Nebyla sama, že jo? Já sama nebudu. Tak uvidíme, pozveme Jirku do studia. Jmenuji se Jiří a jsem přítel Tamary. Jiří je ten důvod, proč spolu Tamara a její otec nemluví. Já vím, že to není ideální, ale některým věcem prostě nezabráníte. Jiří se nejdřív snažil v sobě potlačit náklonost k Tamaře a dlouho se vztahu bránil. Nešlo to, myslel jsem na ní pořád. Rozum mi říkal ne, ale srdce mi bubnovalo jako závod. Nevím, jak to mezi mnou a Tamarou dopadne, ale jsme spolu tak šťastní. Nechceme si to nechat vzít. Dalším hostem v aférách je pan Jiří. Dobrý večer. Dobrý večer, vítejte, pane Jiří. Ahoj. Tak. Dobrý věď. Nazdar. Nazdar. Už vás tady máme všechny, jsem ráda. Jsi se ještě nevyzuřil? Ještě ho to nepřišlo, pane Jiří. Já koukám. Tak proto jsme tady, abyste si to tak nějak vyříkali, aby možná i Pavel slyšel ten váš příběh. Měl jste v plánu svést Tamaru, když jste ji znal vlastně od malička? Ne, tak to v žádném případě, jako v podstatě tím, jak jsme se znali dlouho a v podstatě i co jsem slyšel tady v zákulisí, tak to Pavel nazval dobře. Já teď teda si trošku udělám pohodlíčko. Udejte. Tak v podstatě jsme se znali nejdřív samozřejmě s Pavlem, dokonce s jeho bývalou manželkou a vlastně mezi tím se nám tady pohybovala Tamara, prostě bylo to nějaký dítě, se kterým jsme si hráli, měli jsme ho rádi a prostě bylo nám fajn prostě, nebo já jsem tak jako vnímal, že nám je prostě všem fajn. Pavel mezi tím teda, jak už tady taky řekl, tak si žádnou ženu, stabilní partnerku nenašel, takže ani to jsem nehledal, ty to víš, ani a proč? Nehledal, přesně tak. Zase musíme říct, Pavle, že taky jsi nebyl sám, jo, to jako tvý známosti, to víme my dva zase, jaký byly. Občas to známosti byly na začátku, ale pak jsem si uvědomil hlavně spoustu věcí, že prostě pro mě Tamarka je ten důvod, proč tady na tom světě jsem, když už ji mám. Já ano, teďka dobře, dopovím to, otázku, ano, aby jsme tady neodbočovali, let, protože ty máš ve zvyku odbočovat a skákat do řeči, takže teď mě prosím tě ve zvyku zase říkat věci na pravou míru, víš? Pavle, nechte Jirku domluvit. Já bych se strašně ráda dozvěděla, jestli měl v plánu Tamaru svést, nebo vůbec, jak to vlastně začalo. Jako kdyby jsem to měl zkrátit, tak v žádném případě ani mi to nenapadlo. No začalo to tím, že se z dítěte stávala žena, že jo, dospívala a prostě najednou se nějakým způsobem vyvíjela. Jako každý dítě, že jo? A kdy přeskočila ta jiskra? Třeba i zvířat. No, Jirko, samozřejmě. Kdy jste si uvědomil, že se na Tamaru nedíváte jako na dceru svého nejlepšího kamaráda, ale na potenciální partnerku? No ten zlom jakoby u mě třeba nastal, a nevím, ty 2 roky, 3 roky zpátky. A sami víme, kolik nám je roku, to už jste si tady řekli. 3 roky to jsou, Pavel. No. 3 roky. A je to tvoje chyba.
3 roky. Kdyby si schoval normálně, tak to nemuselo být 3 roky. No víte co, Pavel, nepoučuj mě, prosím tě. Hlavně ty mě nepoučuj. Tatínku, ty jsi nech toho, prosím. Z těch, co by mohl tam někoho poučovat? Můžeš ho poučovat. Jako já ti můžeš ho poslouchat. Teď se dozvídám 20 roky, že to tady metalíte mezi sebou. Nehádejte se. A ty jsi neměl tu odvahu vůbec za mnou přijít a říct mi, ale prosím tě, Tamarka se mi líbí, jo, Tamarka by přišla pak za mnou taky. Monolog. Pane Jiří, měl jste v plánu zajít za Pavlem a určitě, o vaší určitě, lásce, jako ale ono chvíli, to... Kdy se teda, já nevím, tak nějak to v nás obou teda zlomilo. Dva roky jsi měl snahu mi to říct. Vy jsme tě to chtěli říct. Tak jsme se o tom bavili. Můžu říct, jsme se o tom velice často bavili. Ale jo, bavili. No. To, ale ne, možná se mnoval. Myslím tě, jak se stalo. To se možná moje Pavel říct. Ne, oni se bavili spolu. Vy jste trošku cholerický. Přesně jsme čekali to, co teďka tady předvádíš. Předvádíš to nejenom... Co by to bylo normální, kdyby jsi měl dceru, vešel by si do chaty a viděl nech tady, toho, chata, tati, tady, prosím tady, tě, cenej. Fakt nech toho. To říkáš, ty? Nech toho, já vás měl ano, co ti připadá? U tebe je to normální. Já. A to si říkali, na tohle byl také frér a já tě bral jako nejlepšího kámoše. A ty u tebe to všechno normální s tím, že jsi neměl tu odvahu za mnou přijít a říct mi, hele, Tamara se mi líbí a tak dále. Můžeš poslouchat, ne? Já vás bude muset přestihnout. Přestaň, Pavle, můžeš ho poslouchat. Pavle, my samozřejmě tady jsme už tohleto slyšeli a všichni uznáváme, že to asi byla chyba, že vás jako Pavel načapal. Ale pořád čekám, že by aspoň mohl něco říct. Jo, Pavle, udělal jsem třeba chybu nebo tohleto, jo, v pohodě. Pardon, Jirko, třeba ke slovu, tak si no, něco rozdíl tady, Pavel. Jste schopný se tady, před televizí, a ty to nemohl říct mezi čtyřma očima, ne? S tebou se nedá mluvit, chápeš to? Se s tebou nedá mluvit. Pavle, vy rád vedete monolog, že s váma se nedá moc mluvit. K vlastní dceři, na mě se vykašli, ale jak se chováš k vlastní dceři? Se vykašli hlavně ty na ní, ano. Pavle, ty se vykašli na ty tvý keci. A to fakt není to zvědavé. Můžu položit už otázku Jirkovi. Jako starý jedek, opravdu starý jeda, senilní, lidi 50. Chovej se prostě normálně. Jirko, teď je tady prostor pro to, abyste se třeba Pavlovi omluvil za to, že jste udělal chybu, že jste za ním nepřišel, že jste mu tak nějak jakože neřekli společně s Tamarkou, že se milujete, a že asi byla i chyba to, že jste byli v té chatě a že vás tam... jsem řekl, že se mu omlouvám, tak to by jsem snad i popřel to, jaký máme vztah tady s Tamarou. Promiň, chodím s tvojí dcerou. Že se omlouváš kvůli tomu, že máš nějaký vztah. A ty jsi měl za mnou přijít jako můj nejlepší kamarád a říct mi, ano, mezi mnou a Tamarou přeskočila jiskra. A ne, po dvou kretech, abych já vás tam někde dočekal. Tak začnu pokračovat. Ale tak já ještě můžu vteřinku. Určitě. Já jsem se ti to, Pavle, několikrát snažil nějakým způsobem naznačit. Jak? Bavili jsme, jak? Ptal ses mě, tak co nějaký ženský, blablabla, jak se prostě spolu chlapy baví, že jo? A já ti říkám, jo, jako něco tady, jo, jako je, ale já ještě nevím a to jde. A to jako na začíní ohledně moje mé dcery, jo? Tohleto, že tady něco jako je. No přesně tvoje reakce byla. Narážky, ale tamhle jsem moje potkal nějakou tu, tí jsem dal tohleto a všechno pohodě. To se zvolil Pavel o můj jose. Já jsem svobodný člověk. Svobodný člověk. Aby zásadně vaše, něco, tvoje hlavně intimnosti, co ty tam, co děláš, mě nikdy absolutně nezajímaly. Jirko, můžu se zeptat, plánujete s Tamarou budoucnost? Určitě. Myslíte si, že ten váš vztah je natolik pevný, že se třeba jednou vezmete a že spolu věřte budete tomu, že stárnout? Samozřejmě, že jsem si vědom... Jsem si vědom toho věkového rozdílu. Už mě to fakt nebaví, a ale ty prostě si to nechaš vysvětlit. Otevři oči. Tati, Pavle, přestaň. Tamaro, můžete nechat mluvit Jirku? Děkuju. Držíš to? Takže jaká bude budoucnost? Není to jenom takové nějaké splanutí? Trošku si v 50 jiného. Letech... Jako je, opravdu je to něco jiného. Je to holka, která přestože ano, je mladá, máš pravdu, tak je úplně někde jinde. Není jako její vrstevnice, prostě neblázní. Prostě je to holka, která možná to je i díky samozřejmě tvý výchově, ale zřejmě i naší výchově, protože prostě jsme se kamarádili všichni, tak zkrátka nějakým způsobem jsme utvářeli její prostě nějaký názor. Takže já si myslím, já to cítím za sebe a myslím, že to máme s Tamarou stejný. A myslím, že ještě něco tady pak stejně chceme říct, což teda doufám, že dostaneme prostor, aby jsme tady něco řekli. No, já si myslím, že tady dostanete prostor jakože k hodně věcem. Nicméně k té budoucnosti, dobře, manželství je něco jiného, Tamara je ale mladá holka, možná, že bude chtít založit rodinu. Máte děti z nějakého minulého vztahu? Nemám žádný děti, nemáte to žádný moc děti. Dobře. A cítíte se na to teď ještě splodit zeptat, syna zajištěný, a starat se o malý dítě? Ano, chci postavit, zasadit strom a já nevím, co všechno. A už to máme pomalu tady to všechno
asi vyřešený, ne? Já si myslím, že bydlení máme. Já jsem ten, který se všechno dozvídá ale... poslední. Pavle, mezi náma, já víš, že doma, já Pavle, potom, mezi náma, to, že se nechci potom, to buď rád, že ještě a myslíš, že nemá právo vidět, co zamýšlíš s mojí dcerou? Že ještě bydlí u tebe. Pavle, ale a kdyby to tak... Nevydíráš, Já ti říkám to, že ta holka tě má na tolik ráda. Posloucháš, co říká? Ano. Ty ho neposloucháš. Já ho neposlouchám. Já ho miluju. Já ty ho miluješ. Já s ním chci být. A že tím pádem on mě bude tady ponižovat. On tě neponižuje, ale ty ho neposloucháš, já jsem na něj ošklivej, chápeš to? Pavle, tady Jirka říkal, že snad dostanou prostor k tomu, aby vám něco sdělili. Já asi tuším, co vám chtějí sdělit, ale možná by to mělo zaznít buď to od Tamary nebo od Já Jirky. Si myslím, že se k tomu ještě propracujeme, protože já teď uvažuji, jestli má vůbec smysl něco sdělovat tady Pavlovi, protože připadá, že má v uších nějaký ano, no. Špunty. To mám, nebo... to mám špunty. Jirko, jste připraven na to, že když si třeba Tamaru vezmete, budete s ní budovat budoucnost, zasadíte ten strom, postavíte dům. Přijdete, my to máme spolu vyřešený, my nemáme vyřešenýho Pavla. Ale přijdete o nejlepšího kamaráda. Já o něj nechci přijít. No právě. A teď my se spolu byli léta. A vy přijdete o tatínku, já nechci přijít o tátu. Je na něm. Tak jak to chcete řešit? Chcete být spolu, ale otec vám to nepřeje. Jak to budete řešit? Já věřím tomu, že se Pavel zase stane tím Pavlem, kterýho jsem znal celý život. Já nevím, jak se známe 20 let. Pavle, dokážeš si udělat, že jsme udělali popásovku? Ale to máš pořád ty? Ne. Pavle, ty jsi úplně zabejčený. Pavle, můžu se vám něco... Ty se mnou neuvědomíš. To by to připadá úplně normálně. Ty nevidíš lidi kolem sebe, nevidíš prostě, že... Já na lidi nebude tak momentálně kašlu. No, zajímá moje holka. Chápeš to, ale... Do budoucna bude. Pavle, můžu se... Bude s ní to, že se bude mít dobře. Pavle, můžu se vás něco zeptat, Pavle. Vy už jste ve věku, kdybyste mohl být dědečkem. Těšil byste se na tu roli? No, teď momentálně ne. To znamená, že jako kdyby se třeba stalo a Tamarka by byla těhotná, tak... Jako letím? Nech toho. Pravděpodobně, když jsou teďka partneři. Co byste na to řekl? To nevím. To mi ani neříkejte teď. No, nemám ani slov, že bych něco na to odpověděl. Tak by tě slyšel jako čárek, člověče. Táti, prosím tě, vidíš, jak se země dá sám? No, ale on to myslí dobře. On to myslí dobře, jsi mě směje do obličeje. On mě miluje, já ho miluje. Miluju. A mě se směje do obličeje. On se ti nesměje, přestaň ječet. Podívej se na něj. Podívej se na sebe. Pavle, co se stane, když se Tamara od vás odstěhuje, nastěhuje se k Jiřímu, přijdete o svoji dceru, přijdete o svého nejlepšího kamaráda. Nechcete to ještě nějak přehodnotit? Já jako věřím, Jirka sám se říkal, že je slušný chlap, tak co vám tak vadí? Já věřím, že se Tamaře otevřou oči, že si spoustu věcí uvědomí. A pokud, jak už jsem uvedl na začátku, když už zapřel můj nejlepší kamarád to, že se mu moje dcera líbí, tak jim může zapřít i to, když bude tam bokem. Vy jste to zapřel? Já jsem ti to nezapíral. A ty jsi přišel za mnou a řekl mi, ano, Tamara se mi líbí, chceme být spolu. Já jsem se to dozvěděl až po tady. Já jsem se to dozvěděl až po tady. Ty meleš to kolečka, blbosti. Rozčiluj se kole každý kravině. Můžeš mě poslouchat? No, tak se tak z někoho načapal. Poslouchej mě, tatě, ti chci něco říct. To je normální. Pane Pavle, normální. Je to normální. Když se mají dva lidi rádi, tak je to normální. Přestaňte oba dva, už to mám dost. Ty už ani nevíš, co to je láska, ty. Tati, přestaň, já jsem těhotná. Nech toho. Co? Budeš děda. No jak ti to mám říct, když tady ječíš? Jsi dělal srandu ze mě, jako zkusíte na mě nějaký haníry, nebo... No, já jsem se to sice poprvé taky teď dozvěděl, ale můžu ti říct, Pavle, že já jsem šťastný. On to neví taky. Tak si připrav kočárek, chámo. No, ve třetím. Což už je asi jasný. Jsem si dělal ze mě srandu. Kdy? Se mi zase směš někdo do obličeje. Já se ti na mě tady nějaký těhotec. Já jsem z toho vykulil. Pane Pavle, s těhotenstvím se nežertuje. Nezlobte se na mě, jako to je velké rouhání. To, jako bych to myslíš to... vážně? Myslím to vážně. Budeš děda? S ním. No, ne s ním, budete děda toho ty malého, děda. Co se narodí. Dovedete si to představit? Já se mluvám. No Pavle... Pavle, tati, odpusť, co blbneš? Já si myslím, že to je krásná událost, co se jako stane za pár měsíců, takže si myslím, že to určitě vydýcháte. A tak, jak jste se věnoval ve výchově Tamaře, tak se budete moct věnovat svému vnoučátku. A si myslím, že to zase není tak špatný, protože partnerku... Víš, do čeho jdeš? Vím, do čeho jdu, my se chceme vzít. Půjdete na svatbu, Pavle? Víte co? Vydýchejte se, my vám samozřejmě budeme ještě tady chvilku radit, jak s diváky, tak s odborníkem. Budeme se za chvilku ptát diváku, jestli máte právo. Můžeš mi opak ukázat?
to snad není důležitý, jako jestli má průkaz u sebe. Když už neměli tenkrát odvahu mi to říct, že mají nějaký vztah, tak klidně si mohli domluvit na tom, co mi teď momentálně dcera řekla. To nemyslíte vážně? Ne. To myslím vážně. Ne, já bych ti nelhala. No, víte co, za chvilku se budeme ptát tady našich diváků ve studiu, jestli vůbec máte právo takhle zasahovat do života Tamary. Uvidíme, ale chce Tamara se má tě ráda, ty to necháš. Strašně těší a už mohla dávno být u mě. Už jsme, no. Máme kde bydlet, všechno takže máme. Já vás miluji oba dva. Ta holka tě má ráda, ty to nechápeš. Tak dýchejte zhluboka, pane Pavle. A my za chvilku budeme hlasovat. V dnešní zamilované aféře hrají hlavní roli Jiří a Tamara. Jsou do sebe zamilovaní, jí je 25 let, je mu 50. Věkový rozdíl velký, což by ale možná nevadilo, kdyby Jiří nebyl nejlepším kamarádem tatínka od Tamary. Tento nese velmi těžce a chce, aby se Tamara s Jiřím rozešla. Nicméně já se vás teďka ptám, myslíte si, že má Pavel právo zasahovat do života Tamary a Jiřího? Pokud ano, zmáčkněte modré tlačítko. Pokud si myslíte, že ne, zmáčkněte na hlasovacím zařízení tlačítko červené. Zahajuji hlasování právě teď. Končím hlasování teď. Děkuji vám za váš názor, který se za chvilku dozvíme. Dozvíte se to i vy, jak by naši diváci se k této situaci postavili. Pokud se rozsvítí modrá barva v našem studiu, znamená to, že si myslí, že byste měl do života těchto dvou lidí zasahovat. Pokud se rozsvítí červená barva, znamená to, že si naši diváci myslí, že nesmíte zasahovat, že to je jejich život. Takže já poprosím o barvu teď. Že tahle aféra začala vlastně zamilovaným vyprávěním tady Tamary. Dostali jsme se k vám a diváci vám tady jasně dali najevo, že byste se do toho vztahu moc jako montovat neměl. Teď už asi ne, no. Když už je holka těhotná. No. Přehodnotíte to? No víte co, ještě můžete chvilku jako přemýšlet a zhluboka dýchat, protože máme pro vás ještě radu odborníka. Pozveme si opět do studia pana doktora Radima Uzla, který vám řekne na to svůj názor. Chcete ho slyšet? Dobře. Pozveme si pana doktora. Ve studiu teď přivítáme pana doktora Radima Uzla. Dobrý večer, pane doktore. Dobrý večer. Vemte u nás místo. Děkuji. Než se dostaneme k tomu problému, který tady řešíme, co vy říkáte obecně na velký věkový rozdíl mezi partnerama? No, já mám takový dojem, že těch dotazů v poslední době je čím dál tím víc. Mm-hmm. Protože ten věkový rozdíl začíná být, nechci říct moderní, mm-hmm. ale stále častější. Mm-hmm. A je častější, když je starší partner nebo partnerka? Většinou tomu tak bývá. Protože, ale také existují případy, že i žena ano. je i o velký kus starší. Mm-hmm. Záleží na tom, co ten partner od toho partnerství očekává. Může takové partnerství samozřejmě fungovat? Mladší žena vidí v tom starším partnerovi větší zkušenost, mm-hmm. přehled mm-hmm. po světě, mm-hmm. imponuje jí jeho světový rozhled a zkušenosti. A v neposlední řadě možná také ekonomická situace. Mm-hmm. Jsou to lidé zajištění, mm-hmm. mají třeba byt, mají. Myslím, že každá mladá dívka, která si bere staršího partnera, je zlatokopka. I takové případy jasný. Samozřejmě existují, ale asi to není nebude. Málo. Nebude to asi tento případ. Mm-hmm. No a mladý muž zase vidí u té starší dámy dobrou hospodyni a hlavně kuchařku. Aha. Protože láska prochází žaludkem a ty mladý holky většinou neumějí vařit. Mm-hmm.
A ještě pořád je moderní to hubnutí. Já nevím, celý národ hubne jak blbej, že? Neuvěřitelný. Takže ono je to vždycky tak vyvážené. Ale to, co tady dneska probíhá a co jsme měli možnost sledovat, to je přímo antická tragédie a je to téměř učebnicový příklad žárlivosti tatínka na mladou hezkou dceru. On právě úplně o něco jiného. Já se neprávě přestihl. No jo, aniž by mi jeden z nich něco řekl. Ten žárlivecký put tam samozřejmě... Kdyby ale za mnou přišli a řekli tatínku nebo kamarád... Já už jsem to všechno, toto říkáte po 20. Já jsem to všechno slyšel. Samozřejmě neřekli, nepřišli, co se stalo, odestátí se vydá, jak praví staré přísloví a situaci musíme řešit tady a teď. Pane, vy se s tím v této situaci musíte vyrovnat. Já kdybych měl takovouhle hezkou mladou dceru. Já mám teda taky dceru, ale ta už je v klimakteriu, tak samozřejmě. Já jsem přece o generaci ještě starší, ale taky byla krásná. A taky jsem na každýho jejího šamstra žárlil. Když jsem si představoval, no a kdybych je natrapíroval v posteli, no konec, samozřejmě, přestože mám na to vzdělání, mám na to psychologickou průpravu. Mně by to příšerně naštvalo. Nedivím se. Ale pro Boha svatého, já si myslím, že i takovýto šok se dá do jisté míry zkousnout, zvládnout. Ona vás má opravdu ráda. Nepřišel a nikdo mi to neřekl. My jsme chtěli, tati. To je ten problém. S váma se špatně těžko... Ne, špatně těžko... Já už jsem to říkal předtím. Po 41. Po 41. to říkáte. Ale bylo by to, že to stejně nemusel. No neřek. Prostě neřek. Kdyby se to dalo vrátit, už by možná řekl. Ale některé životní situace se prostě vrátit nedají. Ono to nešlo. No. On byste mě neposlouchal. Proto já vím, jak byste... No, hrozný by to bylo. To by bylo to tež. Jsem se snažil mu to i dávkovat, jenže to... No, pane doktore... Já vím, je to těžký. Každý máte, vážení přátelé, jak tady tři sedíte, svou pravdu. Ale jenom jeden z vás je zapotřebí, aby byl léčen. A to jste bohužel vy, který jako sedíte... Jako myslíte tady, léčen medikamentama? Psychoterapii samozřejmě. Ano. Já tady většinou nabízím individuální konzultace. Já vám ten vztek rozmluvím. Vždycky, a víte, že často se vyplácí, když člověk řekne, i já jsem byl v takové situaci a co jsem dělal a jak to dopadlo. A nebo že znám takových případů asi 5 a jak se tohle to všechno... A znám, pochopitelně, že jo. Protože sdílená starost, poloviční starost. Pane doktore, můžu se zeptat, nevyléčil by se pan Pavel tím, kdyby si našel nějakou partnerku, dejme tomu i mladší? Ale to dědečkovství ho vyléčí, nic se nebojte. No. Jo, oni ho zapřáhnou. Často vyléčí. No jo, bude chodit na propásky. On je trošku takový cholerický. Já si myslím, že ženskou potřebuje. Ženská by udělala tak jenom, že on samozřejmě je pochopitelně tak, jak vy jste na ty starší, tak tito dva pánové jsou zase na ty mladší. On sice je fešák, a dneska teda takovouhle hezkou holku, to teda vám musím hodně gratulovat. Pane doktore, vaše... Já, když jsem se na to tady díval... Vaše doporučení teda panu Pavlovi, aby postoupil nějakou jakože psychoterapii... No, já si myslím, že on to vydechá. O tom těhotenství se dozvěděl dnes. Ano, byl to šok. Takže to je, ano, taky málem už odsud odešel. A samozřejmě všichni jsme to viděli, všichni, já jsem to pozoroval taky. Mám takový dojem, že to má význačnou šanci. On sice samozřejmě bude neustále tedy tvrdohlavý a bude nějak se snažit zachovat tu otcovskou tvář. Já vím, že jí máte rád, ježiš, samozřejmě bodejť by ne, ale to je učebnicový příklad. To si nedovedete představit, co takovýchto a to, že jste je natrapíroval v posteli a že to vás opravňuje k tomu vzteku, to je jenom drobná nálepka, která to malinko vysvětluje. Ale samozřejmě hloubce je žádlivost na hezku. Že se sebou mají nějaký vztah. A to člověka naštěl. Ježíš, Maria, to je. Já jsem myslel, že jí zásadňuje normálně. Vysíláme to, prosím, po 10. hodině večení. To člověka nasere teda. Ano, vysíláme. Podívejte se na něho. No, marná sláva, co se nasere, musí se opět odesere. No, pan Pavel je... Příleda po 10. hodině večer. Pan Pavel je vyloženě fixovaný na svoji dceru, kterou vypiplal od malinka, takže asi se není čemu divit, ale život jde dál, máte krásnou dceru, budete mít krásné Nemáte na ní patent. Já bylo by to hezký pečovat o ní, teda...
I vám by se to líbilo, pane. I mně by se to líbilo. Ano. No, já si myslím, že to uvědomuje, že mu jednou se najde někoho nebo tohleto. Ale proč za mnou nepřišla a neřekla mi, ale našla si někdo, co mi líbí, chci bys který už je prověřený. Přesně, našla si někoho. To je vaše obrovská výhoda. A teď si představte, takovýhle fešák, 50-letej, svobodnej, bezdětnej. No to zajištěnej. No to dneska, kdyby to tady skončilo, já vidím těch dopisů, vy byste byl výborný sňatkový podvodník, taky samozřejmě, protože těch nabídek. Abych to přikrášlil, to je jenom mezi náma tady, tak ještě kabriolet. To je jasný. Tady není co řešit. Pavle, poradili jsme vám. Slidníte se, najdete si partnerku. Nebudeme to po něm chtít ještě teď v této chvíli. Já vám řeknu poslední věc k tomuhle. Ano, řekněte. To, že jsem se teď dozvěděl, že Tamara čeká dítě, nebo Mimčo. S vaším nejlepším kamarádem. To zatím nebudu komentovat, ale že prostě čeká Mimčo. Ano. Byl to pro mě šok. Pro všechny. Chci, aby Tamarka měla krásný život, nechci do ničeho zasahovat, ale jak pořád budu tvrdit, pořád z jejich strany to byla podpásovka, měli za mnou přijít dřív, i kdybych předtím hudroval. Já můžu říct vlastní zkušenosti, pane, že dědečkovství si člověk často vychutnává daleko lépe než tatínkovství. O tom zase vím něco já. Takže je tomu, vidíte, to já nakonec myslím, že prověřený, svobodný, bezdětný, 50-letý s bytem a s kabrioletem, to jste tady neměl vůbec říkat. Dámy a pánové, já si myslím, že lepší konec jsme si dneska nemohli představit. Já vám děkuji, že jste přišli, děkuji panu doktorovi, vám děkuji za pozornost a budu se těšit někdy příště v aféra. Naschledanou.